Henry Tomasino. Pro mnohé jedna z nejoblíbenějších postav, ale zároveň i z těch nejzáhadnějších celé druhé mafie. A já vám nyní hodlám tu roušku tajemství alespoň trochu poodkrýt. Ovšem předem upozorňuji, že pokud očekáváte odpověď na otázku, zda byl Henry skutečně krysa, zklamu vás. V tomto ohledu musíte zvážit to, co víme ze hry. Nic zvláštního se v hlubinách souboru najít nedá. No však můžeme si k tomu přece jenom říct trochu víc, také na to dojde. Nože, co takhle začít s historií? Ale možná spíše trochu jinak. Ze hry, nebo tedy přesně z dostupného Alba víme, že se Henry narodil 17. července roku 1911 na Sicílii jako jeden ze sedmi synů gangstra Silvia Tomasína. Důvod, proč prchl do Ameriky, nám sám sdělí. Pozadí toho všeho je v skutku zajímavé, ovšem rozhodně nevtipné, o čem však to a hlavně Joe mohou mít ponětí. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Jakou Nech si ty vtipy, Joe. Sicílie byla už dlouho pod nadvládou mafie a mnoho s tím nenadělali ani fašisté. Snažili se tedy spolu alespoň trochu vycházet. Jako více méně, dejme tomu. To se změnilo v roce 1924 po konfliktu mezi Mussolinem a jistým Donem, který jako starosta nabádal občany k bojkotu Mussoliniho proslovu. Nakonec se tak stalo a Mussolini se rozhodl zahájit boj proti mafii jako odvetu za urážku jeho cti. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Henry měl pravdu. Mnoho mafiánů čekal osud, který předvídal jeho otec. Vězení, armáda, fašistická strana nebo rovnou smrt. Záleželo na postavení, vazbách a hierarchii. O tom si někdy řekneme ještě více, až se společně zaměříme na historické souvislosti. Bylo to běžné. Zatímco Vito, Joe a jejich rodiny byly prosté, pod nepolíbené a do Ameriky mířili za lepším životem, Henry a mnoho dalších se muselo útěkem zachránit. A všechno tohle zároveň přispělo k vybudování a posléze hlavně k posílení moci kosenostry ve Spojených státech. Když už tak všichni toužíte vědět, co bylo za jeho smrtí, vyhovím vám. Ale věděli jste, že Henry mohl původně zemřít už na cestě k El Grekovi? Nejspíš ne, nemám pravdu. Pokud se tam nestihnete dostat dřív, než Henry vykrvácí, respektive než vám dojde časový limit, hra vás o tom informuje běžnou obrazovkou. Při pátrání v souborech hry jsem však zjistila, že si smrt odbyl přímo ve hře díky ve výsledku nepoužitým replikám. Vito! No tak, já tady chčípám! Co to kurva děláš? Vrať se do auta, Henry Kroácí! Oh, kurva, co bolí! Co to kurva děláš, Vito? Hned se vrať! Henry, hej, prober se! Henry, slyšíš mě? No, do prdele, Vito, pohni sebou, přidej! Dělám, co sakra můžu, jo? Díky za snou chlapi. Ne, Henry, Henry, do prdele, je mrtvej. Sice by to nakonec dopadlo stejně, museli byste mi si opakovat, neboť moc dobře víme, že Henry byl pro příběh důležitý, ale je to na nejvíc zajímavé. Hej, Vito, dlouho jsme se neviděli. Jasně, dlouho. Ještě jeden případ s nevyužitými soubory se nalézá v 11. kapitole s názvem Náš přítel. Jak asi víte, Henry vás přijde poprosit o laskavost, Přimluvíte se za ní u Edio a Henry musí prokázat svou loajalnost k nové rodině tak, že splní kontrakt. To, že cílem je Galante, se Vitovi samozřejmě nelíbí a musíte jej tedy varovat. V tu chvíli máte před sebou několik možností. Prchnete, nebo si pokecáte s Henrym. Jo, a nebo vlezete do sprchy. To nedělejte. Měl se víc snažit, staříci. Co to je? Vy to. Uh, kurva. Opět to dopadá stejně. Vy to sám říká, že Henry byl přibrán, protože Leo zmizel. Pokud jste se nenechali chytit a Leo zmizel, Henry nemůže za to, že kontrakt nesplnil. Každopádně tato vitová rozmluva se nachází v souborech ve více variantách. Vždy však slyšíme jen tu jednu. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl, kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eri ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joem novýho parťáka. Bylo dobrý mít Henryho zpátky, ale nemohl jsem přestat myslet na Lea. Nejsem pišnej na to, co se stalo, ale tak to hold asi chodí. Biznis je biznis. Ale aspoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy, za tohle Henrymu hodně dlužím. Eddie ho přibral do party přesně tak, jak slíbil, a tak jsme měli s Joem novýho parťáka. Dalo by se polemizovat, zda původně nebyla možnost, že by Henry skutečně zabil, ale k odpovědi dojdeme těžko. Je to ovšem další zajímavá informace, která nám měla zůstat skryta. A není už tedy k tomu osudnému 24. září 1951. Lincoln Park je sice hezké místo, ale zemří by se tam asi nechtěli. Zvláště ne pak tak otřesným způsobem. K tomu je vhodné dodat, že v mnoha herních anketách byla Henryho smrt vyhodnocena jako jedna z nejbrutálnějších v herní historii. Prdele, to je Henry. To do něj, Docela děsivé. Samotná poprava však ještě děsivější. A poprava jsem neřekla náhodou. Čínská mafie, tongové triády. Říkejme jim teď, jak chceme, taky se k ním ještě blíže dostaneme. Henry byl shledán jako krysa a bohužel měl tu smůlu, že si jej dříve do parády vzali číňani a ne mafiáni. Kdyby tomu tak bylo, zemřel by tradičním způsobem, jak ji už známe. Upilovaná brokovnice neboli lupara a broky se solí, aby působili větší bolest. Jedná se samozřejmě o omrtu. I tohle by bylo lepší, než to, jak nakonec skončil. Triády do dnešní doby používají mačety, většinou jde ale spíše jen o vyhrožování či v uvozovkách prosté útoky. I dnes si však můžete přečíst o tom, že jimi někoho umlátili k smrti. Henry by byl nejspíš za rád, jelikož na ní byly použity drobnější sekáčky na maso. Dá se tedy téměř s jistotou říct, že si pro trest zvolili historické metody. Můžeme zde mluvit o čínském středověkem druhu popravy nazývaným linkch, V překladu pomalá smrt. Nebo pak, a to hlavně, o Sha Wikipedie udává jako překlad do slova smrt od tisíce řezů. Já z literatury zastávám spíše název tisíc ran do těla". Během popravčiny tento trest spočíval v pomalém odřezávání těla oběti po dobu několika dní a byl udělován za ta nejhorší provedení. sovraždu a právě zradu. Tehdy ovšem státu. Zrušen byl za dynastie Čching. Když začal vznikat v Americe organizovaný zločin v rukách Číňanů, samozřejmě podobně jako v rukách Italů nebo Irů, převzali tento způsob, upravili jej pro větší praktičnost, respektive aby byla smrt co nejtryznější a nejbolestnější, ale zároveň i poměrně rychlá. Samozřejmě pro ně nikoli pro oběť. A rozhodli se jim trestat taktéž pro ně ten nejhorší čin. A teď tedy, byl Henry skutečně práskač a zasloužil se takhle zemřít? Ač nám je ve hře jasně řečeno, že ano, nabízí se zde odpověď. Těžko říct. Druhou mafii už hrajeme sedm let, avšak tato otázka tu stále je a mnohým se, stejně jako Vitovi a Joeovi, nechce věřit, že by tomu tak skutečně bylo. Co byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Pracujeme tedy s tím, že všichni ti moudří muži, které jsme nakonec zabili, tedy kromě toho jednoho Aisla, měli pravdu. Jedinou možností je, že jej dostali. Lidé vymýšlí spoustu teorií o tom, že se k mafii infiltroval, ale je nutno brát v potaz, že se k rodině dostal hned, rovnou pod ochraná křídla rodinného přítele Alberta Clementeho. Měl možnost se velmi rychle vypracovat a postupovat v žebříčku, což zřejmě i udělal, jelikož o jeho cti žádosti nemůže být pochyb. V roce 1940 byl začen, tehdy mohl být kompromitován. Ovšem klidně i kdykoliv později. Existuje jeden prostý důvod, proč nemohl být federál. Zabíjení. I vyšetřování a boj proti mafii má svá pravidla. Moc dobře víme, že Henry zabíjel, což by nesměl. Ano, je to sice hra, ale nevěřím, že by si autoři takhle podkopali příběh. Možnost donášení tu ovšem je, vždyť víme, co nakonec udělal náš slavný Tommy. Nebo je ještě možné, že byl křivě obviněn ze zrady a zemřel zbytečně. Váš přítel byl vládní informátor. Pracoval pro federály. Byl to skurvený práskač. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil se za toho hajzla a přived ho do mého domu. A nebo víte, co ještě? Co když tato linka nebyla v příběhu vůbec dořešena? Nebo byla drasticky přepsána? Třeba se rozluštěný skrývalo v jednom z původně plánovaných čtyř alternativních konců. Kdo ví? To už nejspíš nesistíme. Myslíš, že měl Karlo pravdu ohledně Henryho? Tak proč se ho nezeptáš, frajere? Určitě ti moc rád odpoví. Jo, ale Henry byl dobrý chlap. Nechce se mi věřit, že by byl práskač. Jo, ale tak to holt někdy chodí. Hele, teď se musíme postarat o tu další věc. Jo, nepřipadá ti to trochu moc drsný? Jak to myslíš, drsný? Co pak jsme skurvený pojišťováci? Jo, ale víš, je to dobrý chlap. Možná o Henrym a federálech nevěděl. I kdyby na je to fuk. Přived Henryho a ten se ukázal jako krisa zaručíš se za krysu, schytáš to. Tak to funguje. No, já si myslel, že Karlo udělá nějakou výjimku. Já fakt nevím. Hej, žádný výjimky pro nikoho. Jedině takhle se budou všichni držet hezky v lajně. Tak co uděláme, až tady bude? To, co nám řekl Karlo. Pokud se s ním chceš hádat, klidně do toho. A na závěr tu mám vyjádření samotného otce mafie. A to takové, že Henry zrádce nebyl. Je tedy možné, že byla hra od té doby opravdu drasticky změněna a scénář přepsán. Proto bohužel ani toto nelze brát úplně stoprocentně. Ale je pravda, že to spoustě fanoušků určitě vykouzalo úsměv na tváři. Tak a podle mě jsme na konci. Tímto vám chci poděkovat za pozornost a taktéž za ohlasy u minulého videa. Pokud bude zájem, určitě se dočkáte i dalších videí, třeba právě o zmiňovaných historických souvislostech nebo o mafii samotné, a nejen té italské. Všechny komentáře pročítám, ovšem nevždy mám čas na ně odpovědět. Pakliže to ovšem bude v mých silách, pokusím se o to. Proto se nebojte i spekulovat. Třeba dojdeme k nějakému zajímavému řešení nebo další teorii. Teď už ale opravdu děkuji a mějte se.